Peťo, jak se máš? Mám se dobře, když tě vidím, tak se tě rozjasním. Ahoj, tady Marcel z Mix Sports Media. Jsme v Praze, v Monster Gymu. A mám tady Petra Monstra, knížeho, majitele a hlavního trenera. Peťo, ahoj, jak se máš? Ahoj, mám se báječně, co ty? Jaká tak, byla cesta? taky, hej. Jak často trénuješ tady? Jsi teďka hlavní trenér, anebo ještě sám cvičíš? No, tak samozřejmě, sám cvičím určitě, to je jasný, bez toho to nejde. Every day on my way, jak říká Jirka Procházka. Nicméně, prostě tak to je, jako měl bys trénovat každý den a maximálně prostě jako nějaký den voraz, když jako dostatíš únavu, jinak prostě nemůžeš zůstat pozadu, že jo, před ostatníma. A samozřejmě současně s tím vedu tréninky, primárně pokročilých a závodníků a zbytek jako tady jsou jiní trenéři na takový ty nováčky a soukromky. Kolik máš teďka profesionálních zápasníků, jako hodně profesionální? To teďka nevím úplně takhle z hlavy, ale jako mezi 5 a 10, co se pohybuju jako různýma organizacima. Jaký máš názor na to, co se teďka děje v České republice, že prostě všichni řeší ten bulvár a prostě už se neřeší to pravé MMA? No, to mě samozřejmě vadí výrazně, jako, protože když tě zavolá nějaký novinář a něco o tebe chce, tak vlastně z toho chce udělat nějakou kachnu a vyšlo toho, aby jako řešili jakoby klasický normální sport nebo sportovní záležitosti. Takhle, mě vadí úplně první věc, jako, co mě vadí je to, že samozřejmě z toho dělají bulvár a že se baví, kdo chce nějakou senzaci. A druhá věc mi vadí, ta mě vadí už dlouhodobě, to je trošku z něho soudku, je to, že vlastně my děláme bojové umění a jako na to se úplně zapomíná. Jo? Takže teďka je primárně nějaká prostě kachná senzace, tyhle, že někdo někoho něco udělal, nechci říkat co, že jo. Někdo někomu něco a druhá věc, až na druhý řadě je sport a na třetí možná občas někdo se znamená, že to vlastně, že my vlastně dáme bojové umění, který prostě je jako podstata a smysl toho sportu je bojové umění a podstata a smysl bojového umění je zdokonování sama sebe a na to všichni kašlovička. No. Co říkáš na organizace typu Clash of Stars? No psycho, jako bohužel to prostě bere normální fanoušky a bude to prostor prostě jako lidem. Já jako nechci ani pomyšlet na to, co se bude dít do budoucna, ale doufám, že vyhraje zdravý rozum a že tady zůstanou normálně kvalitní amatérské organizace a kvalitní semi-pro a profesionální organizace, kde se můžou ty lidi jako zakonalovat a můžou mít nějakou cestu jako životní a ne tady ty hovadiny. Se jako, hele, zmíš, teďka se prostě děje to, že z lidí se stávají prostě jakoby sledovači a následovníci idiotu. Šílenost. No. Ty pořád trénuješ, jsi pořád aktivní, plánuješ se někdy vrátit nebo máš nějaké plány? Já jsem ještě nikam neodešel, jsem pořád tady. Bavili jsme se o tom, že pořád ještě trénuješ. Jak často trénuješ a jak máš rozdělené tréninky jako v průběhu týdne? Hodně se to odvíjí od toho, kolik prostě tady zrovna kluků se připravuje na nějaký zápas. Ať už profíci, jo, že teďka se připravuje Mahmoud Muradov na zápas v UFC, připravuje se Dominik Homburger na zápas zítra v KSV. A současně měla být amatérská liga, která se na poslední chvíli odpískla, ale jako na amatérské lize mělo být 5 lidí. To znamená, že prostě když je to takhle před těma turnéma a lidi se připravují, tak to mám takový horší, že spíš jakoby musím se starat o ně. A jak ono to opadne, tak prostě si udělám časy pro sebe a pak jako když to jde, tak mám dvě fáze, vždycky dopoledne nějaký kardio nebo síla a večer prostě nějaký pecky a wrestling. Klasika. Jak si užíváš roli trenéra? Jako jsi s klukama, jsi s nima trénuješ celý den, jsi s nima v oktagonu. Jak to vnímáš? Jako nechtěl bys se vrátit? Tak já ti říkám, já jsem nikam neodešel, ale samozřejmě je to trošku jiný jako, pohled na věc. Jako, když jdu do klece já, tak prostě se nějak nestresuji tím a nějak mě to jakoby netíží, co se tam bude dít. A samozřejmě u těch kluků, když máme prostě těžkého soupeře a třeba nebyla ta příprava úplně optimální, tak samozřejmě tam jako nějaká nervozita je větší než to prostě, jako když bych tam šel já do toho zápasu. Ale samozřejmě snažím se to vždycky potlačit prostě jako a věnovat tomu svěřenci prostě podporu takovou, aby prostě se cítil dobře a aby udělal super výkon. Máš tady úplně perfektní gym v Praze. Je možnost pro fanoušky nebo prostě pro lidi, kteří by si chtěli začít trénovat, tu přijít a začít s MMA? Ale samozřejmě přijít může kdokoliv. Jak jsem říkal, já se primárně zajímám o jako pokročilé závodníky a profiky
ale přijít může jakoby nějaký hobík, protože tady jsou trenéři, kteří prostě dělají začátečníky, amatéry, takže přijít může kdokoliv. Tak a nedávno jsi mi říkal, že máš lineu svých supplementů, můžeš nám něco o tomhle říct? Tohle z toho? Jasně, to je nový suplement Unlimited Vigor, je to takový přírodní stimulant, který se skládá jenom z přírodních výtažků ze dvou a prostě aktivuje to tělo a mysl a je to prostě takový supplement, který se jako používá pravidelně a cítíš prostě vitalitu, energii do trénování a současně můžeš přemýšlet nad jinýma věcma. Takže tohle je u nás všechno, tady z Prahy z Monster Gymu, sledujte Petra na jeho Instagramu, nás na YouTube kanále a mějte se příště, ahoj. Čau, mějte se, zdraví všechny. Počkej, moje